Sonička, čau, to já se jmenuji Verča a vítám vás u nového videa. Kanále Život podle Verči a já už jsem tak nějak jako ready. A pokud mě neznáte, tak já se teda jmenuji Verča a mám dva pejsky Kiru a Loki, které jste mohli vidět ráno. Takže pokud je uslyšíte nebo uvidíte, tak ano, jsou to oni, no pokud je hlavně uslyšíte, protože oni tam slyšet dost. Já jsem si udělala skincare, no a trochu jsem se učesala, ať vypadám, ale pokud teda jste tady noví, tak vás vítám a určitě nezapomeňte na like, odběr, komentář samozřejmě a určitě tady se můžete těšit na spoustu inspirace na vaření, jinak i ten úklid samozřejmě. Potom samozřejmě chodíme na vylety, jezdíme ať už s pejskama, tak sami, tak nějaké i takové typy, něco i jako sport se samozřejmě tady taky ukáže občas. Ne, ale teďka není to takové, spíš v rámci back on tracku všechno, potom novém roce, ne spíš tím, že začal nový rok, ale spíš tím, že jsem už před koncem roku pociťovala, že to zase potřebuje pořádně rozhýbat to tělo, protože jsem na to trošičku jsem se zanedbávala tady v tomhle směru. No a vítejte, já teda teďka si půjdu dělat snídaní. No si upect housky, já teda jim bezlepkově, viděla jsem komentář holky, že jsem jedla normálně lepek. Já jsem dříve jedla bezlepku, potom se mi zdálo, že se to zlepšilo, tak jsem se vrátila zpátky k normální stravě. Ale po tom roce se to začalo necelém zhoršovat, ten zdravotní stav, a já jsem si říkala, že se děje. Tak jsem šla k doktorce a ta mi to teda jako potvrdila, že to není dobré. Takže bohužel, ale nevadí mi to, už jsem si zvykla, takže bez lepku, ale samozřejmě já dělám takové recepty, které se dají dělat i v normální formě, bez lepkové formě, já si myslím, že úplně si tady každý najde to svoje. Já teda vegansky úplně nejím, já mám ráda mléčné výrobky, já mám ráda maso a takže tady spíš takhle, samozřejmě tofu neodmítnu, když je dobře připravené, to neříkám. Ale jsem masová. Kuřecí prsa, máme vyslaný mrazák, kuřecí prsy, bohužel, takže nebo díky bohu, jak podle toho, jak kdo to bere. No, to je jedno, každý tak, jak to má rád. Ale já už tady mám nachystané všechno, takže jdem to udělat. Mám tady ještě nějaké pozůstatky nádoby, které se mi večer nechtěli uklízet a budu muset skočit do obchodu. Chtěla jsem jenom říct, že tady tenhle ten vlog bude i v rámci takového trošku self-care, takového beauty vlogu. Chci vám ukázat nějaké své oblíbence, ať už to se týče kosmetiky, co se týče nějakých produktů jako na regeneraci a takových věcí, takže určitě, protože jsem si sundávala prodloužené vlasy a chtěla jsem zase mít kratší, teď bych zase chtěla dlouhé, já taky nechci říkat, že nevím, co chci, ale opravdu někdy to tak je, myslím, že ne, že to znáte, nebo všichni občas máme takové ty svoje výkyvy, ale myslím si, že to nevadí, je to úplně normální lidský nějaký systém, takže v pohodě, ale je to tak. Teď jsem vstala, byla jsem teda s pískama venku a jsem taková ještě, ale to vůbec nevadí, potřebuji se najíst a dát si kafe. Ještě musím do toho obchodu, protože já mám teda nemocenskou, já mám vycházky jenom do 12, ale stíhám to tak nějak. Spíš jde o to, že já jsem měla bloknuté záda, ale už se mi to uvolnilo, už vlastně druhý týden. Nebylo to nic vážného, nic hrozného. Byla jsem teda dvakrát na opichu, což mi pomohlo. A hlavně to pro mě bylo hrozné v tom, že já jsem prostě týden a půl nemohla nic dělat, jako absolutně nic. Já jsem zvykla chodit s pejskama ven, jsem jako na velké, dlouhé tury,
jsem zvykla taky i na hory, jsem zvykla cvičit, mít nějaký pravidelný režim a prostě to vůbec nešlo. Vládku, co se děje? Pojď mi to říct tady. Pojď mi to říct. Až tak moc zase. No jo, tě milouka. Už jdu se podívat, co se ti zase nelíbí a co ti zase chybí. Ano, počkej. Takže vidíte, slyšíte, dítě mě volá. Musím jít a jdem si upést housky. Ale zada jsou lepší, takže věřím, že si dneska i zacvičíme, protože to musím rozhýbat samozřejmě pomalu, žádné 100 kg činky, když mám už úplně tendenci si pořádně zacvičit, ale musí to ještě chvilku počkat. Vám ukážu, co do toho dávám. Je to strašně jednoduchý recept. Mám to na Instagramu, sice ve starších příspěvcích, ale mám své recepty uložené na Instagramu, protože tam sice napsané i v receptáři. No, ale ne vždycky to najdu tak rychle, jak potřebuju, a když to mám uložené, ty recepty, tak aspoň si to vždycky hnedka najdu, protože ne všechno si pamatuju z hlavy. A tohle je fakt extrémní rychlovka, takže jdem na to. Jo, budem potřebovat řecký jogurt, já teda nejlepší je fakt koupit pořádné balení, protože to se u nás nestratí. Potom vlastně nivu, samozřejmě, jo, měla jsem nějakou fit nivu, předtím měla trochu méně tuku, ale tu jako jsem koupila, protože byla v akci, jinak kupuju tu, co je v akci, mám ráda nivu hrozně. Celkově doma dám tam jedno vajíčko. Takže 100 gramů nivy, dám tam, když koupím 120 gramů, 120 gramovou, tak tam dám celých 120 gramů. Dám tam stejný poměr jogurtu, můžete tam dát lučinu, můžete tam dát žerve, můžete tam dát tvaroh, jo, je to jedno, já jsem to zkoušela se vším a mám to teda, mi to chutná, jo, takže jogurt je ale jemnější než tvaroh v tom pečivu, jsem zjistila. No a normálně dáte tam 150 gramů mouky, jo, 100 gramů jogurtu, 100 gramů nívy, jedno vajíčko a jízerku, nebo já teda používám tady tuhletu bezlepkovou, ale můžete tam dát i jakoukoliv mouku, máte rádi, špaldovou, celozrnou, jakoukoliv, i obyčejnou, jo. Takže úplně pohoda. No a špetku soli. Hotové, dáte to pect. Jak je to zlaté, hotové. Parada. Jo, jinak si předehřejte troubu na 180 a normálně to tam dejte. Ono to je za chvilku, jestli 15, max 20 minut. No, jenomže já nemám troubu, já mám remosku, takže já to tam dám, zapnu ji a prostě až to hotové, tak je to hotové, jo. Takže tam není žádný problém. Takže juhu. Find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. This really happened here. I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Sluníčka, jsem byla jenom pro pár drobností rychle, protože jsem tak stíhala po snídaní, abych stihla vycházky. No, ale koupila jsem si tady tyhle ty čipsiky, jak mám nějakou ňamku, která měla hrozně na něco chuť a neměla jsem nic doma. Ale skočila jsem si pro erytritol, protože teď víc peču, tak ať to tam můžu víc osladit něčím dobrým. A koupila jsem si akorát nivu, ať už na housky, na omáčku, právě tady tuhletu. Koupila jsem naše oblíbené párečky, tady ty klatovské kupujeme. A koupila jsem tady dvě akorát pečivo.
Jo, takže fakt jenom drobnosti, ale i tak jsem potřebovala tam skočit proto. No a tralala, to jsem si udělala ještě jedno kafičko. A jdu si teď sednout, vypít si ho v klidu, jdu si napsat tabulky a jdu si ještě napsat, co dneska chci všechno stihnout udělat a na nic nezapomenu. Já jsem teď si dala svaču a stříhala jsem vlog pro vás a už mám hotový, takže úplně super. No, mám tu lightko zapnuté, to selfiečkové, ale mám ho vybité, takže úplně moc nesvítí, jo? No, ale potom samozřejmě už nastane ten čas, kdy si půjdem zacvičit, trošičku jsem si dneska tak nějak chtěla spočnout, no a teď se dívám na svoje proprietky, se kterými se s váma chci podělit, protože je ráda používám, že jsou super, myslím, že něco udělalo, no, nevím, co to, kvítím počasím, určitě. Tak, mám hrozně mastné vlasy. Nechala jsem si takhle v culičku svém ocaskovém, krysičkovém, protože jsem ho nechtěla zatěžovat ještě pletením a takovýma věcma, nebo drdolem. Je, zazývám. Jo. No, ale to je tím počasím asi, jak je. Ale já si teďka půjdu zacvičit, pak si dám oběd, no a pak už se na to vrhnem. Protože si chci dát pilates na záda nějaké, chci se podívat na YouTube, jestli to není přímo něco, jako, co se tak nějak věnuje zádům, abych to víc rozhybala, než abych to náhodou nějak dodrbala úplně, ty záda. Protože už se cítím dobře a chci to podpořit akorát, ať potom zase můžu pořádně makat a nebyt nějaká posekaná zas. Dobrož, takže to byl rozhovor paraducher úplně, peckoš, topkoš. Dobré, děcka, já si jdu zacvičit, vlog je dodělaný, krásná práce. Já jsem se teďka nabuchala vitaminama. Jdem na to. Juhu. No, mám takový super pocit, že budu cvičit v tomhle dneska. Já jsem si dát leginy, ale nechce se mi. Je špinit. Tak asi zůstanu taká krásná teplačková. Ale jsou pohodlné, takže pecka. Dodržujte pěkný režim hlavně. Že mě vždycky brutálně bolí hlava, když nepiju a ještě jsem strašně unavená, takže důležité. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Tady ten bordel je mojho chlapaka, když teda tohle je zrovna můj bordel. Ale nevadí. To je taky můj bordel, tady to, ale hora. Dobré. Tak, já jsem si řekla, že si dneska i zahraju po strašně dlouhé době, protože jsem to měla dřív ráda. A to je tady tohle moje oblíbená hra. A nebo si zahraju Vovko, ještě nevím. Každopádně, až po všem, co potřebuju udělat, pardon, tak pak to tady na mě čeká, tady ten mazlík, takže doufám, že to stihnu dřív, než přijde chlap z práce. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you gonna be? Svíčka, já už mám docvičené. Dala jsem si ale 20 minut, nevydržela jsem 40. A jsem 2 týdny ležela v podstatě v posteli, takže to pro mě bylo docela náročné, ale jsem ráda, že jsem zvládla těch 20. Pro mě to je úspěch, já jsem se bála, že nevydržím vůbec nic, ale
na břiše nějaké svaly zůstaly, to je důležité, protože jak jsem začala to pilatesko dělat, tak to byla katastrofa. Když já jsem dřív hodně trénovala core, takže to nebylo úplně nejhorší. I tak, ale všechno se dá vždycky zlepšit. Tak, jsem se trošku vydechla, trošku mě jakoby rozbolá hlava. Já tady tohle ten nával po cvičení už tolik nepamatuju. Pro mě to bylo úplně jak věčnost. Jako věčnost si nezacvičit, to bylo hrozné. Takže jsem ráda, že konečně mě přestalo všechno bolet z takového toho hlediska, co tomu bránilo, tomu cvičení, takže úplně super. A musím teda říct, že opravdu i když mám menstruaci a zacvičím si i trošku, tak mě to jakoby povolí, protože jak ty endorfiny jdou z toho těla, tak je to úplně super, takže parada. No a jdu se najíst, jdu si dát oběd. Já mám navařeno už před minulého dne, já jsem vařila špenát, vypečky, kuřecí a vařila jsem brambory k tomu, takže já si jdu pěkně nadlábnout. No a dělám jednoduše úplně vypečky z kuřecích prs. Nejsou mastné, to vždycky trošičku postříkám olejem, tak jemně, jenom ať toho není tam právě hodně. A normálně tam dám, podliju to trošku u vody a dám tam cibuli a česnek a sůl, hotové. Jo, jenom to do remosky, nebo když to dáte do trouby, tak normálně já v troubě jsem vždycky pekla všechno na 180, takže od toho já bych se tak nějak odvíjela. A normálně, až je to maso hotové, potom trošičku, ať to chytne barvu hezky. A je to ňamina. No, špenát taky jednoduše, já ho teda dělám s mlékem, ať ho je víc. Obyčejným, protože zase na vaření já mám třeba ráda normální mlíko i na pečení, jako rohlíku a pečiva, ale na sladké pečení, do kafe a tak mám zase rostlinné mléka, takže není to tak, že bych je nemohla, já jenom rostlinné mléka mám ráda a piju je právě v kávě hodně. Takže jdu si doplnit můj kotlík vody, to má 800 ml, tady tohle, myslím. A jdu si to doplnit, protože už jsem vypila dneska druhy a mám žízeň jak bejk. Tak na to, jde mě se dělat, ale já jsem protažena, trošku jsem se bála kvůli těch zad, že mě to bude bolet, ale i přesto jsem cvičila jako naplno, nějak jsem se nezdráhala, protože jsem si říkala tak buď a nebo, ale všechno úplně OK, takže peckoš. A já jsem teda jako uklidila kuchyň, ale mezi tím jsem stihla ještě trošku udělat bordel, normálně u mě, ale proto ještě trošku pouklízet, nachystat si teda ten oběd, ať to furt nemělo dokola. A potom si upečem moje tvarohové krucánky, které jsem nedělala trošku delší dobu, ale mám zase recept na TikToku, takže určitě tam koukněte. Je to úplně strašně jednoduchý, super recept, úplně málo zpracované potraviny, do toho je to jako málo zpracovaná potravina, což je úplně super, hlavně si to uděláte doma za pár korun, za chvilku a hlavně je to skořicové, takže ňamina. Kvůli toho jsem kupovala ten erytritol dneska. A to můžu pořádně pocukrovat celé. A vejde se mi to do kuchyňky. Sluníčka, my teď jdeme ven a potom si uděláme teda olej na vlasy, protože mamča nakonec mi sehnala rozmarin, tak si uděláme nový olej, protože mi už došel, už jsem ho vypotřebovala, takže si ho spolu uděláme zase, já už tady mám na to recept, ale tak když to jdu dělat, tak vám to samozřejmě ukážu. Já jsem nadlapkána, takže úplně super, jam, love it. Miluji vypečky se špenátem, teď nějak nemám chuť na zelí, teď spíš špenát. Ale teď musíme hlavně jít ven s hafunksama, vyvenčit je na rychlovku jenom a potom já jdu teda vyvenčit je a potom jdem na to, protože mám dneska ještě toho tolik v plánu a úplně dneska bych potřebovala, aby byl nafukovací den.
teda vařím ten olej na ty vlasy, to se vlastně vaří ve vodě nad vodou, takže pohoda. A začala jsem teď, chci teď používat ricinový olej, protože jsem četla, že je lepší pro ty vlasy. Dává asi nejvíc té výživy, co jsem tak četla. A jojobový olej jsem si vzala na konečky, takže jsem zvědavá, já používám totiž Amazon oil na konečky, ale ten se dá používat jako suchý olej, takže to je taková škoda, mi přišla to tam patla, když to pak hned smiju. Takže zkusím ten jojobový, protože ten zase psali, že na konečky vlasů tenhle ten je kvalitnější, lepší a taky hodně výživný. Uvidíme, jsem zvědavá, teď si to vlastně tam vařím, je to tak 10-15 minutek a potom si to nechám schladnout a jenom to přeliju. Loki mi zlomil nehet, takže ještě potom se budem zabývat nehtem, ale teďka si uděláme, mezi tím, než se mi udělá ten olej a schladne, tak si upečeme takové ty krucánky z kořicovek, o kterých jsem vám říkala, a jdem na to. Nalít sklínku vína, mám na ní chuť hrozně a jdu si něco vymyslet potom na večeři, ale teď si dělám tady ty krucenky, potřeba jsem to jenom bílkem a jdu teďka tam si udělat potom směs jenom cukru, toho erytritolu a skořice a dám si na to, jenom to potřu trošku máslem, protože to pak líp drží a je to takové dobručké. No a potom něco myslím na večeři, půjdu se umýt, ale ten skincare si doděláme zítra, protože potřebuji to schladné, potřebuji to přelít, ještě teda do ledničky a tak, takže to potom už vyřešíme, zítra si udělám i řasy a už to bude zase stará dobrá Verča, že takhle to úplně není ono. Pacak. Slunčka. Ještě jedno teda dobré ráno, jsem si dělala skincare a budu dneska pokračovat v našem beauty vlogu. Já jsem si teda dodělala ten olej. Mám ho tady, ale teď jako úplně válně ho tam není, protože to hodně vsaklo ten rozmarin, ten ricinový olej, ale to vůbec nevím, co jsem měla vymačkadla, taky se mi to úplně nepodařilo. No, skincare, uměla jsem si pleť, takže si budu teďka dát ještě séra a krémík. Do Ordinary to je prostě jasná volba, akorát nemám krém a cleanser, takže to musím dohnat tady tohleto. No a uvažuju, že si udělám dneska palačinky na snídaní. Mám na ně hroznou chuť, ale ne s jogurtem, ale udělám si je dneska normálně s povidlama. Ale dáme si tam protein, tak aspoň budou proteinové. Paraduchen. Mám úplně nějakou čudopleť, ale to bude tím, že mi všechno došlo. Ještě mi nic nepřišlo, takže to bude tím. Nepádí. No. Ale jsem koupila erytritol. Jsem trošku KO, chtěla se najíst. To plní tekutiny a dát si pořádnou dávku kofeinu. Yes, tak. Jdem na to. Thank you.
jsem toho trošku usnula. Ale to nevadí. My dneska máme bučinkový den totálně, protože jsme konečně spolu a chceme se do toho tak nějak užít. Dojde stejně večer jde streamovat, já se pak chci věnovat vám. Ale dělat pořádnou skincare, nějakou v týdení, udělat si ten nehet a hlavně si dát do pucu za vlasy. A dělám teďka pizzu domácí. A to je hrozně výborný recept, úplně jednoduchý a strašně chuťově dobrý. Takže dávám půlku hrnku mouky, mám tam lžičku prášku do pečiva. A potom jsem celá chlupa, ten jsem odbyla ze psama ještě. A dávám do toho trošku soli, jsem tam dala jenom špetku a dám tam teďka lžici oleje. Já si dám čtvrtku hrnku vody, do toho dám ten olej, zamíchám to, udělám si těsto, trošku ho zapeču v remosce a potom si na něho dám šunku, sýr, hodně nívy, všechno, co mám ráda a nechám to péct chvilku, tak 10-15 minut, je to hotové a je to výborné. Že se vracím už u tohohle klipu, protože my jsme teda dneska odpočívali a měli jsme takový den pro sebe s Dajdou, ale musím už uklidit tady tu vánoční výzdobu, protože už je konec ledna a už by to jako bylo vhodné. Za prvé, za druhé, jdem si teda dát můj milovaný olej na vlasy. Já jsem teda místo avokádového, protože jsem předtím měla jenom avokádový doma. Ale četla jsem si, které jsou asi na vlasy nejlepší. Já jsem totiž kdysi dávno používala kokosový olej na vlasy. A on byl... on není moc dobrý z toho důvodu, že on, když ho máte nějakou delší dobu, tak on jakoby vysušuje potom. Ale musím říct zase na druhou stranu, že já jsem se ho teda nechávala přes noc. Jo? Já jsem vůbec nevěděla, jak to mám používat. No, ale... největší sranda byla, že i když jsem se jako nechávala přes noc, tak já jsem měla krásné vlasy, dlouhé, husté vlasy jsem měla. A úplně mi to strašně štve, že jsem je potom tak... Pardon, jsem je tak zanedbávala, že z nich mám tohle. Jo, tohle. Tyhle ty tři chlupy. Úplně rozčepířené. Takže mě to hrozně mrzí. Teď už je to trochu lepší, protože se o ně víc starám. Ale samozřejmě jsem udělala to, že jsem si místo toho, abych se o ně líp starala, ostříhala, tak jsem si je nechala prodloužit. Naštěstí jsem vybrala metodu mini dot, která mi ty vlasy skoro vůbec nezničila. Já si teda myslím, že vůbec. Já jsem je totiž zkoušela odbarvovat z černé barvy. Já si teď si úplně říkáte, tak si úplně nejsi normální. No, i nejsem, no. Nevadí, ale přežili to, i když teda dostali za hul a divím se, že se nespálili. Bala jsem se, že se mi spálí a celé se mi jako odtrhají, ale zvládli to, miláčci. Ale jdem na to. No a potřebuju... No a tím jsem chtěla říct, pardon. A tak jsem se rozhodla, že se budu zase olejovat vlasy, protože i ta pokožka potom... hlavně by stačilo, já ani... Nepotřebuju ty vlasy mít dlouhé, i když bych chtěla mít dlouhé vlasy, krásné, ale hlavně husté a pevné, aby nepadaly tolik a aby byly vyživené a měly všechno, co potřebuji. Já teda beru vitaminy. Já mám teda vitaminy obyčejné z DMK. Tam. Vám je potom ukážu. A já je beru vlastně každý den. Ráno mám tady od Lady Lab, já jsem kdysi od nich si kupovala proteiny.
A přišel mi takový fajný dávkovač, takže já tam mám vitaminy, co beru každý den, někdy zapomenu, ano, protože když to nemám na očích, tak to zapomenu, proto já si to beru do práce, nebo když někam jdu, tak já to většinou mám v batohu nebo v kabelce, ale když to mám, když jsem doma, teď takovou delší dobu, tak já to mám vlastně v ložnici nebo v obyvaku. A kdybych si to nechávala v kuchyni, tak věřím, že to beru častěji, ale stalo se mi teďka za ty dva týdny, že jsem dvakrát zapomněla, což ještě je docela dobrý poměr, si myslím, oproti tomu, jak to bývalo kdysi. Takže se snažím fakt jako nebyt lajdak a doplňovat vitaminy a všechno. No a právě, že beru i ty na vlasy, hlavně kvůli biotinu, což se mi zdá, že ten obsah je tam docela vysoký. Já jsem kdysi brala, jmenovala se to přímo Hair Booster, ty vitaminy. Oni už je potom nevyráběli, brali se obden. A byly fakt úplně superové. No, ale už se nevyrábí, takže bohužel. Nevadí, no, ale. Já jsem se učesat tady tím, jo, tou myškou mojí. Super. Já mám totiž hrozně malinký stůl. Já mám vlastně kosmetický stůl z IKEA a používám ho tady v ložnici jako pracovní stůl, protože čím menší stůl, tím si tam líp udržím pořádek, protože čím větší stůl, tím tam mám větší bordel. A ten zase máme... Díky. A máme rozložené, protože už se nám nikam nevešel teďka. Takže jsem si dala jen ten maličky a já jakoby kosmetiku. Já třeba si dávám vlastně, já mám v ledničce sera na pleť a tak. Takže já si to vždycky dám tam, anebo si to vezmu do koupelny, anebo tady jako k tomu stolu, který mám jako na práci i na self-care, takže úplně asi normálně. No, nebudu to tu tak rozkecávat. Teda používám tady ten olej úplně jednoduše, já si ho vždycky, rozsušu si pořádně vlasy a dávám si ho vlastně ten rozmarinový olej, si dávám tady vlastně na úplně na scalp, jo? Rozumíme si, já teď nejsem schopna se vyjádřit asi normálním způsobem. Jo, tak. A to vždycky tak jako vezmu. Potom to trochu rozmasíruju na ty vlasy. Si to přehodím a dám si to normálně. Tak, jak potřebuju. Snažím se jako fakt tak nějak jako všude. Nejenom, že bych to jako dávala tak nějak letmo, ale musím říct, že teda viděla jsem, že hodně lidí to používá vlastně takový ten kartáček, jakoby takovou tu, bývají v tom barvy, takové té, pardon, se nemůžu vyjadřovat dneska, já jsem doma úplně zdegenerovaná, bych se radši přečetla něco, že? No. Normálně jak jsou ty nádobky takové, jak mají vlastně takový ten kartáček nahoře, tak oni bývají v barvách. A já jsem si ho teda umyla od jedné barvy, jak používám právě. Ale mám trochu obavy, aby tam nějak nezůstalo něco, aby to potom fungovalo. Takže jsem si říkala, že to buď zkusím tím, anebo že si to normálně objednám. Ale jako mi to i vyhovuje takhle, takže si myslím, že to není nejhorší si to takhle nanašet. Jenom se pak snažím, jako, aby to bylo všude. Nevím, to jako hodně píšou, že ten ricinový olej je fakt jako nejlepší na tu pokožku té hlavy. A vidíte, jak jsem si vzpomněla. Na tu pokožku té hlavy, on je takový hutný dost. A určitě já si to nenechávám dýl jak 2-3 hodiny. Já si to teda dýl nenechávám. Hlavně i proto, že já si to kolikrát mám večer a potřebuju si jít normálně spát, že já si myslím, že my pracující lidi tomu rozumíme. A i když chodíte do školy, samozřejmě taky potřebujete normálně vstávat, jo. Právě a kvůli toho je to takové, že potom to ani není dobré mít to tak dlouho na té hlavě, třeba dýl, jako být třeba celý den, nebo to mít právě přes noc, to by se právě vůbec nemělo a přitom já jsem to dřív takhle používala, ale jako zase musím říct, že mě teda ty vlasy rostly fakt rychle, ale měla jsem je hrozně pěkné, takové vyživené, hutné, jako fakt moc pěkné, i z toho kokosového oleje, což teda kokosový olej není úplně nejlepší na pokožku,
A ještě na vlasy kor, jo? Protože pokud máte jako vysušené vlasy, tak vám to moc jako úplně nepomůže. A taky je dobré si třeba přečíst, jaké oleje jsou dobré na konečky, které jsou právě dobré na kořínky, na pokožku hlavy. Takže si myslím, že určitě, jako když to chcete dělat, tak určitě bych se to něco přečetla. A já právě teďka zkouším tady ten ricinový olej. Je takový hutný a zdá se mi, že bude fajn. A hodně se jako doporučuje, nejenom jako, že by ho doporučovali nějaké slečny někde, ale spíš, že celkově, když se o tom přečte nějaké články, jo, jak se to testovalo a tak různě, tak hodně to doporučují právě jako odborníci na takové věci, že to je dobré i na pleť, jo, takže já si myslím, že když se tím napatla ty pleť, tak to vůbec není problém. Ale hlavně já si teda z toho dělám vlastně rozmarinový olej, jo, protože to absolutně nevím, kde sehnat. A normálně vlastně, jak jste viděli, já jsem jenom si umyla rozmarin, protože mi ho mamka sehnala a já jsem ho nemohla sehnat. Jak na svíňu, tak jsem ho nemohla sehnat. A když ho sehnat nepotřebuju, tak i všude. Úplně, že jako úplně v pohodě. To by vás jako trefil šlak. Ale musím říct, že je taky krásně zelený teďka, když jsem to vařila z toho avokadového, tak nebyl tak hezky zelený, byl trošičku jiný. Ale musím říct teda, že já to dávám vlastně nad vodu vařit a vždycky tam dám 3 snídky toho. Já mám i rozmarinovou vodu na vlasy, kterou používám občas, na to jsem lajdák, to se přiznám, že na tu rozmarinovou vodu zapomenu. Já totiž mám v lednici, i olej mám v lednici, ale vím, že když si jdu mít hlavu, tak vlastně si ten olej musím dát. Už jsem se tak nastavila, takže jsem ráda, že to dodržuju, ale s tou rozmarinovou vodu trošku jsem lajdák, no. A já jsem trochu odbočila u toho, že ten ricinový olej je super, ten je asi nejlepší. Já jsem potom četla ještě nějaké, ale teď si je nevybavím úplně, které jsou taky tak kvalitní a dobré na ty vlasy. Já si myslím, že to je i potřeba zkusit, které vám bude vyhovovat, jo, na tu pokožku hlavy. Ale na kořínky jsem se teda dočetla, že nejlepší jojobový olej, který jsem teda sehnala, což jsem ráda, 100%. A uvidíme, no. Jakože tady to i přímo píšou, jo, že on je skvělý, no, prospěšný pro pokožku i pro vlasy, jo, takže já si myslím, že to je právě super, ale myslím si i, že kdybyste si to třeba jako se tím jako namazali všude, tak si myslím, že tím vůbec jako nějak ani neuškodíte tomu tělu, jo, ale zase taky, já si myslím, že určité druhy olejů, určité druhy pokožky můžou třeba vysušovat více, některé právě můžou ještě méně prospívat, jo, nevím, já se tady v tom úplně moc nevyznal a já si neolejuju ani pleť, jo, takže nevím, možná, že bych měla začít, ale nevím, no. Já jsem se soustředila na vlasy, jo, hezky pěkně jedno po druhém, jo, já měla zase takovou kapacitu. A rozhodla jsem se právě už před koncem minulého roku, nebo rozhodla, spíš jsem začala dělat jednu prostou věc, a to tu, že jsem se přestala honit za vším, jo. A honit a řešit věci, které nejdou změnit a snažit se do jednoho dne nacpat úplně všechno, protože to nejde, jako nejde to, jo. Prostě jeden den mám ten trénink a jeden den mám, tím tomu, vaření a procházku na hory. Jo, nebo právě nějakou self-care rutinu na celý den, protože to se nedá, ono člověk potřebuje si odpočinout, jo. A když se pak všechno budete snažit naspat do jednoho dne, tak z toho akorát bude to vystresovaní. A já jsem si to furt připouštěla, nebo ne, já jsem si to furt, jako věděla jsem to, ale neuměla jsem si to připustit sama sobě, že to tak jako má fungovat, no. Konečně jsem to pochopila, přestala jsem se honit a jsem klidnější sama v sobě. A lépe si uspořádám myšlenky, mám lépe i připravené věci, nachystané, ať už pro vás, pro sebe, domácnost a tak, myslím si, že je to lepší. A teď přeskočím, teď si budu 10 minut masírovat vlasy, nebudu vás už moc otravovat, protože potom si ještě budu dělat řasy a musím si to dělat nehet. Tak, ale dám si na konečky potom jenom teda ten jojobový olej, který taky já to mám v ledničce, mám oleje, aby právě se neskazily, aby se
nevím. Náhoda je blbec, bude jeden den teplo, nebo budu vařit v kuchyni, nebo tady bude teplo, zapnu topení, budu se nějak moc oteplí a potom, jo, z toho akorát bude bordel, takže nechci, aby se zkazili. A právě proto mám v ledničce, měly by být v chladu a ve tmě oleje uchovávané. I když teda ironie, že není v tmavé lahvičce. I když u toho jojobového to zrovna nevadí, u ricinového nevím, ale vím, že avokádový a olivový olej by právě neměly být v průhledných nádobách. Ale jako já jsem se nějak ale nesetkala, že by byly, takže si myslím, že pohoda. Ale myslím si, že všechny oleje by se měly podávat v tmavých nádobkách, že to je pro ně jako asi lepší. Pro tu kvalitu toho oleje samozřejmě. Dobroš, no, já si jdu masírovat vlasy, jsme trochu pokycali o mojí hair care rutině a potom si akorát umiju vlasy, akorát jediné co, tak mi došel šampon oblíbený, který si musím objednat, takže potom si uděláme takový malý haul na self care, hair care a celkový care úplně nějaký, protože to potom asi vydám hromadně, budu mít co fakt jak tak došlo najednou. No a tak, začínám být trochu unavená, ale to vůbec nevadí. Já se musím brzo totiž vstávat. No, ale nedá se nic dělat. Musíme to dotočit, musíme si to všechno doladit. A je to všechno. Já to dám úplně dokonale, protože to je po třetí, co si dělám nechty, ale naučila jsem se pracovat s těma šablonkama, což je super.
protože se to hned dělá mnohem lépe. Ale já mám tady tyhle ty dva nechty jiné, pokud jste si všimli. Jo. Protože já mám tady na těch jiný gel, ten polygel, a tady na těch dvou mám, tenhle ten je průhledný a tenhle ten je takový růžový. A já jsem to právě zkoušela, jak to vypadá, protože jsem byla doma a ono to se na první pohled úplně nejde tak moc vidět, takže jsem to, jako já to samozřejmě vidím, ale nakonec jsem to tak nechala, říkala jsem si, že je to fajn, že jsou jako docela dobře udělané, když ten malíček je takový trošičku legrační, ale jinak jako docela dobrý, tady tuhle ruku mám stejnou. Jo, takže to se aj docela povedlo, i když jsem teda zacházela jenom s pilníkama, takže juhu. No, ale chtěla jsem jenom říct tady o těch třpitkách, kdybyste se nahoru ptali, jestli děláte nechty nebo na něco je používáte, tak já jsem vyslala mamču tehdy do Actionu koupit tady tyhle ty třpitky, nevím, jestli tam ještě budou, ale teď tam byly, ony stály, myslím, 68 korun. Tady tyhle ty jsou takové velké, tady ty jsou takové menší a ty jsou úplně drobné. Jo, jako nelepí se, což je úplně super. A já jsem je použila, tady tyhle ty mám na těch nechtech a použila jsem je už několikrát vlastně na všechny nechty. A musím říct, že super, jsou furt plné. Já to vlastně vždycky dělám nad papírem, nad ty nechty, jo, a pak to vysypu zpátky, takže se tady schovám před trochu třpitivy. A myslím si, že je úplně super na ty nechty. Já jsem chtěla jenom čistě ty jemné třpitky. Oni dříve v Actionu měli právě úplně ty pytlíčky s těma třpitkama a ty byly super. Ale teď se mi teď už tam nebyly a byly tam jenom tady tyhle, i když si myslím, že i tady tyhle by se daly použít, že se dají třeba smíchat. Může se udělat takové pěkné třpitky. I ty velké by možná šly, ale já to moc nejsem. A já právě jsem na ty nejjemnější třpitky, takže nevím, co tady s těmahle budu dělat, ale možná, že jednou najdu využití, jo, takže zase jsem ráda, že to mám. A měli tam ještě růžové a měli tam ještě tady tyhle ty modré měli. Krásné, ale já jsem si vzala jenom tady tyhle ty, protože já na ty špičky používám čistě jenom zlaté. Tady ty na mě jsou taky moc a tady tyhle ty jsou moc žluté a ty jsou na mě moc tmavé a já třpitivu já nenosím, takže to potom budu muset nějak využít a možná si udělat i třpitivé, teda stříbrné ty nechtíky, ale uvidíme. Jdu teďka tady pouklízet, já mám jenom obyč lampu za 2 kila z Alzy, kterou jsme kupovali před 2 rokama a koupila jsem si něco z Aliku, něco z Nanny Nailsu, něco z Shinu a něco, nejčastěji teda dochodím do Nanny Nailsu tady u nás, protože je to blízko. A všechno tam seženete, takže úplně super. I lepidlo na řasy jsem tam sehnala, a což myslím, můžu teda říct, že docela jako dobré. Ale zkusila jsem si jenom tak random ze srandy koupit barvu na obočí z Actionu, tak ji dneska spolu vyzkoušíme, jsem na ní totiž zvědavá. Ale jdu to sklidit, na chvilku zadajdou a potom si uděláme skincare pořádnou, ještě předtím, než půjdu do sprchy a po sprše a potom půjdu na ty řasy. Ať je to všechno mám hotové dneska a jsem tak nějak ready. Sluníčka, já jsem si chtěla dát masku na pleť ještě, tady tuhletu, jenomže já nemůžu najít, jak já furt všechno reorganizuju tady, ať to má nějaké svoje místo, tak to pak nemá svoje místo, protože na všechno, nemám takovou kapacitu asi spíš, a měla jsem takovou fajnou stěrku na masky a nemůžu ji najít. Co mám rozdělené? Řasy, nechty, vlasy. Vitamíny, dokumenty, ale to nemám, takže si jdu dát tady tuhletu masku, co jsem dostala od Dainy. Na ní vydávám, mě kdysi Garnier hrozně vyhovoval, ale potom byl nějaký přelom i věkovi a přestalo mi to vyhovovat totálně, takže jdem na to. Tuhle tu sexičkou masku. Tak. Já si teda nechávám masky v ledničce. Takže moje reakce bude asi taková, jako že se neotužuju. Jo. Já právě proto, aby byly jako i osvěžující, chladivé, aby to se neskazilo.
Čačana, tak a teď půjdu zadaj do ho přepadnout. A okradu ho o všechno, co má. No jo, Kiro. Kirinko, co je? Líbím se ti. Kdybyste viděli ten pohled, hej? Tak to stalo teď fakt za všechny prachy. Já vždycky miluji, jak se můj pes tváří na mě, když si dám masku na pleť. Tak. Ok. Ale docela dobře sedí. Na pleti, jako velikostně, což super. Malo která maska. Tak. Dám si to na 15 minut. A akorát si potom půjdu umyt vlasy a půjdu se okoupat a pak si dáme skincare pod sprchem a půjdeme si udělat řasy. Myslím, že nám je totálně unavená, ale ještě si musím dát stejně večeři a navíc a potřebuju, nevím, přece jenom na večeři hlavně. Mazanku jsem snědla včera, dneska jsem nedělala novou. A ještě jsem dělala... Nic jsem nedělala, jsem dneska pekla pizzu. A akorát a dělala jsem ty palačinky ráno, měla jsem šťávu zeleninovou. No jo, dobré, Kiri. Kiro, tak si běž lehnout jinde, když nechceš, aby tě otravoval. Když se takové ty legrační videa s huskyma, jak oni po sobě pískou a pak si olizujou zuby, no tak tohle dělají přesně naši psy. Jo. A je to, vypadalo to ze začátku hrozně strašidelně. Já jsem strach, aby mu něco Kira neudělala, protože on je takový hrozně... Můžu teď přijít na to slovo, já jsem se zamyslela, měla jsem úplně hej okno, jo, takže v pohodě. Ale... on je takový hrozně poddajný. On je taky bobik úplně, na to, že je větší jak ona, dvakrát. Takže je to vtipné. No a já jsem strach, že mi něco neudělá, ale potom já jsem se, dívám se na ně, jak oni se mlátí spolu a to je spíš vtipné, než jako, že bych měla mít o ně strach. Dobro, že takhle si se mnou asi tady povídat úplně nechcete, že jo? Dobro, takže já se jdu vymyslet něco na večeři a mezi tím si potom osprchujem. A půjdu si dělat řasy. Já mám řasy tak za půl hoďky, teda doufám, nedělala jsem si zase dva týdny nebo jak dlouho. Že to bude vtipné. A začal mě bolet ten pravý bok těch zad, takže jsem proto dneska i odpočívala. Vzala jsem si prášek na uvolnění a myslím si, že to bude jako fajn. Není to nic tak hrozného, jak to bylo. Jenom to štve, že mě to tak omezuje. Ale je to lepší, to je důležité, takže já jdu. Fukané a jdem si dělat ty řasy. Já si ještě mám skincare na rychlovku. My už teda ležíme, už je dost hodin, než si to všechno udělá. Chci spát dneska spát na chvilku, ale myslím, že jsem se vyspala pořádně, takže to vůbec nevadí. Tak si nechat si namít hydratační krém, that's all. Moje skincare večerní rutina.
Tak jo, já jsem teda zkoušela tu barvu na obočí ještě, ale Dajda už odpočíval, tak jsem tam nechtěla zbytečně dělat humbuk. A musím teda říct, že za 40 korun ta barva na obočí je dělo, takže uvidíme, jak dlouho vydrží. Mi se teda zdá, že to je super, já jsem to fakt nechala jenom asi 15 minut. A musím říct, že teda je to pěkná černá barva, normální černá, takže úplně super, přitom ta, co mám, je taková do hněda, a jsem chtěla přímo černou, a nezůstává jak flek, jo, že to je fakt chytlo jenom ty pěkně ty chloupky, což je super. Tak udělám si rasy, tak po 50 letech zase na chvíli, tak mám zamotané vlasky a jdu spát, takže sluníčka, takový můj malý beauty vlog o tom, jaké já mám rutinky tady. A mějte se krásně, určitě se uvidíme u dalšího videa, můžete se těšit, doufám, že už to bude video pořádně nabité aktivitama a snad už všechno bude OK, tak jak má být. No a už všichni spí, takže já už jdu taky spát, mějte se krásně, zapomeňte na like a na odběr a uvidíme se příště.